My se tady musíme vypořádat ještě s touhle invazí, která zase se sem rozjela. Co jsem koukal tak na... Co jsem koukal na... různě na internet, na fora, jak to probíhá tohle, protože úplně nevím, jak tahle mechanika probíhá. Tak ono to... prostě proudí. Oni jsou tam dvě jakože události světový, myslím, že... Spustí se jedna, pak se spustí po nějaký době druhá a pak vlastně to je taková jako víceméně Tower Defensera, kdy musíte porážet ty proudy těch armád a ono jakmile je porazíte, tak to a zabijete už jakože na dobro, nebo v úzovkách na dobro toho Archaona, tak ono to skončí. Teď otázka, jak dlouho to bude trvat, protože jsem viděl někde třeba na Redditu i příspěvky o tom, že někdo už porazil asi tak 60 vln nepřátel, jako chaosu, že jo, a furt to proudilo, tak nevím, jako co máme očekávat, protože byly i bugy, kdy to prostě se bůdnulo a ty armády jezdily furt, tak uvidíme. My jsme to zatím jako asi tolik úplně neporazili, možná. Nevím tedy, co jako čekat od... Stejně nás to přehodí. Co čekat od těch invazí chaosu? Já se podívám ještě na YouTube, jestli se to... neumoudřilo. Archaon na nás útočí, na Thorgrima a Grombrindala a Kolex s Archaonem. Mají dvě děla, čtyři děla, raz, dva, tři, osm obrů. No tak, to je slušný. A my si to teda zabojujeme, Thorgrim i Grombrindal jsou plní sil, problém je, že třeba Grombrindal má jako obyčejnou armádu a Thorgrim na tom není úplně líp. To jsou ty mý upgradey, kdy jaksi neupgradeu, kdy zapomenu. Nebo když jsem spíš línej, já mám to není, že zapomenu, já vím o tom, že bych to měl upgradeovat, já jsem jenom spíš línej ty vojáky vykopat a naverbovat nový. A co jiného tady mají? No jsou nějaká jízda, pěchota, stále stejné. On vyšel nějaký patch nějaký patch. Patch notes byly dlouhý, jak... sbírka zákonů nebo co a jsem přečetl jsem asi jeden odstavec a pak jsem říkal, že to, ne. Opravdu nemám půl hodiny čas, abych pročítal patch notes, který stejně zapomenu asi do příštího dílu, takže... Když tam ale dělali nějaký změny v rámci chaosu a všeho možného pirátů, nějaký bugy opravovali. Spousta všeho možného tam bylo. Pomůžeš mi plz, od koho jsi získal Graveyard Keeperu restaurovací nástroje, protože mě had posílá k astrologovi, astrolog hadovi. Nedostaneš je u astrologa. Ale jestli ještě nemáš s ním ten vztah dostatečný, no tak se ho musíš nadělat. A pokud ho nemůžeš nadělat, tak si musíš pohnout s úkolama od slečny Půvabný. Protože ty jsou provázaný. Vys moje díly. Vys můj let's play. Tam jsem čelil úplně stejnýmu, takže se když tak na to můžeš podívat. Na nějaký předchozí díly. Kde jim přijdou posily ze zádu. No tak to je jasný, my se stáhneme a budeme tady bránit tohle to, co nejdál. Chtěl by to jako ideálně do rohu, protože... No, oni mají jízdu a bylo by blbé, kdyby nás jako flankovali, což nás flanknou stejně. Ale... Ideálně se chceme někde zakempit, že? A čekat. Čekat teda, co... S čím přijdou. Horší bude, máme gyrokopter. Já jsem se podíval, jestli máme gyrokopter.
A pošleme spíš semlec. Nazdar Basty. Čau. Koukal jsi na to, co jsi vydal na YouTube a bylo mě to dost. Děkuju, super, tak vítej. Vítej, vítej. A... Fondoros, naši střelci, by mohli se postavit sem. Takhle, předně pak půjdou... Předně pak půjdou... Kdo to ještě máme? Ještě vás, ok. Předně pak půjde ta pěchota tady z těch posil. A náš král... by mohl jít spíš asi doprostřed, aby pobral co nejvíce tady pěchoty. Tak, to je všechno, to je všechno. A na zaruši, vítej. Jo jo, tohle je dobrá hra. Pojďte ke svým kolegům, zabíječům. Kazukan, kazuki, ha! Hele, máme gyrokoptéry, ok. Teda jednu asi. Takže naši lučišníci by to mohli zapíchnout. Semhle. Vás máme zde. A vás máme zde. Tak. A Milo, nazdar, ahoj, super hrobař, ahoj, děkuji. Byl takový krátkej, protože ten díl, nebo to video, co jsem natočil, mělo hodinu a čtvrt. Když jsem vystřelil všechny části, kdy jsem nic nedělal, jenom čekal, až proběhnou dny, abych mohl dál pokročit, tak to mělo 29 minut. Mě trošku zklamalo teda. Jsem chtěl delší krapet video, jsem to neodhadl. Sem to dáme. Jsme teda jako krapánek hodně roztažení. Ale to se podá. Hordy chaosu se tak nějak jako plíží k nám. Naši válečníci stateční jsou připraveni. To je super. Je prostě paráda tohle. Takže když já si pamatuju, bláho, když jsem kdysi v nějakém score nebo levelu četl první recenzi na Shogun Total War, úplně první Total War hru. Jsem říkal, to je úplně boží, to chci normálně, to je super. Samozřejmě jsem na to neměl počítač tehdy, že jo. Tak, uvidíme. To zrychlíme asi. Heleme se, výborně. Tady pánové z Plozenci chaosu se vydali jako vpřed, že? To asi zvládnou sami. Naše kanóny by se mohly, kde máme kanón? Tady. Zaměřit. No i začnou střílet asi automaticky, jo. Už to šinou. Dobře. Tady nám mimochodem letí
Jen lituju mumlu, chudák malá ti otročí za kamerou. A to dělá dobrovolně, hele. Přísám, přísám. Jo, mimochodem, kdo to neviděl a nezná, tak my máme takový jakože legendární katapult, který odpaluje kameny, na kterých jsou připevnění goblini. No. Takže jako trpaslíci nejsou žádní svatoušci. Přikovaní k tomu. To je prostě výborný tohle. Doufám, že nebudou pronásledovat cíl. Vypadá to, že ne. Zajímavé, že oni když nedostanou ten přímý rozkaz k pronásledování, tak máš tam zbytečný Včko, jestli je to dobré. Je to dobré. Tak, teď to jde otestovat jízda. Naše dělostřelectvo je poměrně už jako zkušené. Poměrně. To jsou jejich obrnění střelci, že? Teda jejich obrnění jezdci. Kolik máme munice? Vyšetřete municí. Přestaňte. Budeme ji potřebovat. Tak jsem teď dohrál šachy na tabletu za podle upozornění stream, ale měl jsem to vyplé, že stream skončil a není to poprvé, co se tak stalo. Tak jsem tu až teď. Stream skončil, nevím, tam obrazovka, že stream skončil, nebyla. Akorát stream nejel, protože Twitch nechtěl fungovat. Ale jako, že by tam byla obrazovka, že stream skončil, to tam nebylo. Jo, teď začne jejich artilérie střílet. Čekaj, tak se to dělalo. Takhle se to dělalo, okej. Okay. Akorát si tady zaměřím naši, protože oni přestali střílet samozřejmě. To je, já jim dám rozkaz přestat střílet, jakože, co to je? To je kolek, ok. Jakože přestat střílet na tu danou jednotku, jenže oni přestanou střílet zcela. Což není úplně dobré. Ok, tady je takhle, tady je tohle. A... to je ten bombardér, nebo co to je? Ne, to je sirný dílo, bombardér máme v jiný armádě. Ok, v pořádku. Twitch sdělil, že stream skončil. No, protože nešel spustit stream, no. Nikomu, to byl celo Twitchový problém. Hoši. Kdyby měli ztratit ale morálku ještě než k nám dorazej. Pod tou sprškou štítu. A tady máme Archaona. Panáček se vydal trošku dál. Takže zde máme Grombrindela. Co to len to? Nezlomný. To jsme i tak, hele. A to nepotřebujeme kouzla nějaký. A to nepotřebujeme žádná kouzla. Nezlomní jsme i tak. Takže tohle to. Gyrokoptéry to tam jdou hrotit, ale my bychom potřebovali... Ten bombardér byl úplně nejlepší proti těm gyrokoptérám. Tady máme teda docela dost mezeru.
Pojďte nám, pojďte, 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 zkuste na tu pěchotu se zaměřit. Vy se zaměřte na tohle. Ne, víte co? Vy se zaměřte. A ten zase, ten jde moc doleva. Aby se museli natáčet, to bychom zase ztratili čas s tím. Pojďte takhle. Tady to všechno vypadá v pořádku. OK. Paňáku. Před! Ještě tady objíždí jeden. Takže vy sem. Vy sem. Paráda, paráda. Skolte ho! Trpasličí král bude vpřed. Vpřed, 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 zpět. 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 Vy se přesuňte kupředu. Brindal dostává lehce na kokos. Je tam toho moc na něj. Palte na obry. OK. Zkus zautočit na tohle. Tady to držíme. OK. Běžte jim pomoct. Vy, že byste pálili na toho obrovského parchanta? Ne, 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 ne. Méně účinné než bombardér. Trollbíci. Nechcete jít trollbícovat? Třeba tady proti tomuhle? A pak až zabijete, tak proti tomuhle? Děkuji. Hele, vemte si zpátky. Pál. Ten archaon nám tady dělá trošku problém. Pojďte na něj. Zaměřte se na obra. Výborně, zaměřte se na tuhle pěchotu. Vy se zaměřte na tohle. Vy pojďte na tohle. OK, OK, OK. Vy pojďte na něj. Počkej, počkej, počkej. Dobrý.
Dobrý. Tady to bude chtít trošku podpořit. Zaměříme všechno na tohle. Obra a půjde to. A nazdar Hambalado, vítej. Před! Na množství nehlejte! Kazuk, kazuk! Jep. Mimochodem, naši střelci, zkuste se zaměřit tady na tohle pána. Zastřelíme na ně ještě, vy zůstaňte tady, vy zůstaňte u svých jednotek. Kolik mu zbývá? On je strašně rychlej, Parchant, na tom koni. Jak zdrhá poraženě! Uši! Proč nestřílíte? Netrefujou se, ještě chvilku počkáme, uvidíme, jestli se jako trefí. Hele, to byl zásah, za stovku. Jo. Jo, ale ono to nechce skončit. Proč to nechce skončit? To je zase ta posádka... Tady. To je ta posádka těch kanonů. Ježišmarja, to je... To je uši. Ne. Vypojďte sem, zkuste pálit takhle. Vy a vy. Pojďte sem. Ježíš, oni ho zašli, oni si ho zase vzali do parády, ten kanon, to není dobrý. Na blízko. Running speed. Jo, tihle se vracej. Škoda, že nemáš kouzlo, který by ho dorazilo, jo. Vy se postarejte o tohle. Jak zvou. Vedle, pánové, vedle, tady. No, už to zase pustili, tak to je fajn. Jo, vy nemáte munici už, aha, proto furt jdete, tak to jo, jsem si právě nevšiml. Výborně. Oni vydají patch. Tady jako je takhle dlouhej. Patch notes. Takhle dlouhý. Ani mi na to nestačí kamera. Ale to, aby opravili tyhle ty pitomí trpaslíky, který se nechtějí vzdát, když celá armáda je jako v čoudu. Tyhle ty chaosácký. To ne. To tam nechaj. No. A jestli to je v rámci jako nějakého loru, jakože se nikdy nevzdávali nebo co, tak sorry, ale tady se musí udělat úprava v rámci hratelnosti, protože to je fakt nesmysl. Jízda absolutně nic neudělala, to je super, minule nás drtila, teda strašně. Teď nás drtili obři, no, ale bylo jich 8. A my máme pouze... půlka pěchoty je tvořena trpasličími válečníky a... třetina dlouhovou sejma. Pak máme nějaký special jednotky, ale nic jako extra, no. Není to armáda lamačů železa. Není to žádný zázrak, tyhle armády. Chtělo by to je upgradeovat, ale
Ježišmarja. Ambalado, děkuji moc. Žolt pro armádu, ano. Dáme si na tebe... jsem chtěl říct jako půl litr, ale... Trpaslíci asi půl litry nepijou. Džběr. Možná jako kýbl. Nebo sud. Dáme si na tebe pár sudů piva. Děkuji moc. Tím pádem předpokládám, že jsme splnili cíl, ano, na 1800, ano. Ano, ano, splnili jsme, ano. 1800, tak to je paráda. Škopek, škopek, a to je furt malý takový. Oni pijou ve vícero, nebo ve větším množství. Myslím, že trpaslíci to počítají jak na hospody. Za noc vypijou tak 2-3 hospody. Možná se někdy dočkáme, jako to, že se to zase načte, ta hra. Ta trpasličí kampaň, to je zlo. V tomhle ohledu je to hrozný zlo. Nazdar Norte, vítej. Ne? Takže já vždycky, jako při když jsem natáčel videa, že jo, takhle jako sám, tak jako u toho seděl a čekal a... Jo. 3 minutky vždycky, nebo jak dlouho. A... Dobrá. To bylo ještě kolo, ještě jsme neskončili. Doufám, že to byly obě armády, protože dost možná... A, vyloďte se. On se nevylodí, ten parchant. Škoda. Na nás zautočí? Jo, dobrý, nic, tady už nic není. Jsem myslel, že na nás ještě někdo bude útočit a bude nás dorážet, ale... To jsem se právě bál, ale je to dobrý, je to v pohodě. Tak potom ještě na tu grafiku. Jaj, no to ne, to sem dávat nebudu. A to není zase tak potřeba, ta lensta, já mám tu 1060, ta vydrží nějakou dobu ještě. Stejně jako nehraju zase nic tak jako extrémního, co by potřebovalo. Nějaký extra výkony, takže... Takže tak. Star Citizen, jo, to je fakt, no. Ale to bude spíš, až to optimalizujou, a tam mi spíš chybí ramka, než grafika, nebo... Je fakt teda, že grafika tady, ta jede taky jako... Ta se potí normálně, jsem jí tam musel dát nějaký ručník, jo, a... A taky ty potítka na ty, aby to jako zvládala, chudák, ale... 7000. Ale hlavní problém je v ramkách, no. Ta hra chce, aby jako pořádně hezky běžela, tak chce 32 giga, no. S těma 16, jako dá se to, ale furt mi tady v rohu jede upozornění. Pozor, nedostatek ramky. Takže, jo. Ale to bude všechno s optimalizacemi, je to alfa ještě, no, takže si počkáme. Spíš jsem teďka přemýšlel teda jako nad DayZ. Hráli jste někdy někdo DayZ? Ale to, ne, nevím, jak bych to dělal, to je strašně nadlouho totiž. Náklady na verbování jednotek, na jak dlouho to je? 3 kola. Jo, počkej, to si můžeme vybrat jako... Jo, aha, to je. Tak jo, to je úplně stejný výsledek, ať napravit křivdu, čest tady vše, napravíme křivdu. Tak jo. Motítka přes větráky, hele Darlone, dneska se ti nějak jako nedaří. No, jako... Ambalada. I am the white dwarf. Tak si vyber. Počkej, co si jako mám vybrat? For clan honor. Co ti myslíš? Fimbure, počkej, ty jsi tady takový osamocený chudák, sám agent. No jo, ale agent, už jsi pln všeho. Šířit veřejný pořádek. Mně by se líbilo, kdyby tam bylo šířit veřejný nepořádek. Jo, my jsme tě vylepšovali, abys byl taky bojovník užitečný. Tohle to je jak? To jsou trolové obři.
Jo, to máme doplněno, takže s váma si pánové poradí tady Kargún a Okry. Ne, co? Aha, on měl normální pochodový. Okay. A zautočí asi teda Kargún. Oni se stáhli. Chaos se stahuje. No. Dneska je to ovládání všelijaké, takové nějaké divné, nezlomný. Kdo bude nezlomný? No, pánové. Asi jedno. Když malo jsem se vzdal. Ramka nebo grafika, já vím, že potřebujeme klávesnici. Hele, teď, upřímně, teďka nic asi. Já jsem teďka spokojený. Takže já něco vymyslím, třeba tam zase dám nějaký ten cíl nebo něco a jsem přemýšlel o vícero jako věcech, ale jako teďka aktuálně mě úplně nic nenapadá, nevím jako co je nutný třeba jako tady upgradeovat, to asi jako úplně nic. Webka je možná nutná upgradeovat, teda jestli chci hrát s webkou, ale nevím, ale to je potřeba světlo zase a to musím nějak vymyslet, jak to udělat, protože jsou dvě možnosti, jak to udělat. Jedna možnost je pořídit prostě jenom lepší webku. Nějakej Rider 8506, vítej a děkuji za follow. Funguje nám tohle? Nefunguje nám to samozřejmě, nám to nefunguje. Funguje nám tohle z toho? Ahoj a vítej a díky za follow. Tohle nám funguje. Tak, buď to webku normálně jako lepší nějakej Logitech C922, myslím, že to je, ten jsem koukal. Ale furt je to jenom webka. A nebo je druhá možnost, koupit od Elgata jistou takovou srandu, jmenuje se to Camlink. A díky ní se dá připojit vlastně jakýkoliv foťák a kamera, jenom přes HDMI výstup, přes ten Camlink do USBčka a jakákoliv kamera a foťák bude pak sloužit, nebo ne jakákoliv, bohužel, ale bude pak sloužit jako webkamera. A samozřejmě ty mají lepší trošku ty lepší kvalitu obrazu. Ovšem je, že ono ne všechny kamery a všechny foťáky jsou kompatibilní. Na svých stránkách totiž uvádějí pouze teď je šance to spojit a pak upgradeovat. Pouze digitální zrcadlovky, což je docela problém, protože jako webkameru za 10 000 mi kupovat nechce. A je to nesmysl, si myslím. Pro mě, takže psali teda jakože na podpoře, když jsem se tak pídil potom, tak jakože by měl fungovat víceméně cokoliv, co má HDMI výstup, ale není to zaručený. A ty vlastně kamery a přístroje, které oni mají v seznamu, tak jsou ověřený, že tedy skutečně jako s tím fungujou. No, ale to jsou jen takový jakože nápady, myšlenky, nevím, uvidíme jak to uděláme teda víceméně. Odolnost vůči magii. Byste mohli být odolnější vůči magii. Ještě, že jsem o nic nepřišel. 13 trpaslíků jsme ztratili. 13 trpaslíků. Hlavně si teda podívám, jako co bude vycházet ještě za hry. Teďka vůbec nemám přehled. Logan Železňák. Logane. Víc jak máš na plno. Zášť předků, to jsou zelenokošci, tam nic není jinýho. Tak, to bychom teda se postarali o tenhle útok v podstatě, no. Teď se musíme postarat ještě o tenhle útok, který se tady nevylodil. No, ty máš útok na posádku, útok na jednotky, hrdina, úkladná vražda. Jo, a na moři to dělat nemůžeme, tak. Takže to je fajn. Já na něj jako můžu zautočit. Ale pokud se nepletu, tak by to mělo být
námořní bitva, že jo? Nebo ne? Nebo jo? To bude námořní bitva, když je na moři. Takže tam nebudou posily, takže jsme v loji. Takže se přesuneme takhle a uvidíme. Přesuneme se sem. Nebudu to riskovat. A s tebou, kamaráde, já jsem chtěl jít tady odhalovat a objevovat, protože... Jo, tady máme nějakého... No, to je vzpoura, to není nějaká... No nejhorší je, že tady je nákaza, takže tady budeme dostávat... 50%. Nevadí, to přežijou. Jsou to tvrdí trpaslíci. Tak, a ty pojedeš na průzkumy tam. Fimbure. On dostal minule negativní vlastnost. Že byl příliš dlouho v zemi, kde je nákaza. Tak, a tobě, kamaráde, dáme nějakou teda už lepší jako jednotku. Asi, jo, aha, nedáme, protože místní tady není nic a jenom globální můžeme, což je docela nemilé. Ale 4 kola bys to tady mohl vydržet, takže ti dáme za 4 kola lamače. Tak, vy máte nad 50, vy byste se mohli hoši ještě hodit do táborovýho. Tak, ale nebudeme tady se trvávat dlouho. Uvidíme příští kolo asi. Matlanovo požehnání. Kam s tebou? Poklady nikde. I'm going. Zní jak ze starého StarCraftu. I'm going. Mariňáci. Tady máme nějaký chaosáky ještě. Ale s tím by si měli poradit tady ušáci jako. Ušáci a elfáci. Tady máme další chaosáky. Lamače chaosáckých srdcí. No. A kostí a všeho možného dalšího. Všeho, co jde zlomit. To je bombardér, že jo? Ne, to je taky sedmý dílo. Kde mám ten bombardér? Nevím. Kde mám... tu armádu velkou? To už jsem došla vlastně, to seš ty. Je to je Grot. Tady máme Tamara, tady máme Ludreda. Okay. Tady se oni vylodit nemůžou, musí ke koferu. Vezmeme dvě armády. Mělo stačit jet na hranice asi. Vezmeme dvě armády pro jistotu. Kdyby se mu náhodou chtělo. Můžeme? Nemůžeme. Jsem chtěl v rychlosti ještě naverbovat, ale to bychom mohli zvládnout ještě tady, teoreticky. Co? No tak, 50... 52, to by mělo jít. Samozřejmě, že to nejde. Máme sice 52%, nemáme 40%. V pořádku. Počkej, můžeme, ale... Vlastně můžeme místní, teď já blbnu, ale no, to můžeme místní, ale tady nic místních pořádného není. Ale že bych tam chtěl dát válečníky obyčejný, máme tady... Katapulty máme dost, ale dáme tam válečníky obyčejný. No, a teď to budeme muset nějak tady doklepnout. Jasně. Gargoon. Neúspěch, ok, tak jo, dobře. To je novinka. I když ne úplně pro... A tady máme další vlastně naši sestavičku. Tady bude další bitva, Kvík. Tam Mlžná hora. Krysy nám obsadili Mlžnou horu. A budeme muset trošku vyprášit ten jejich prašivej kožich. Noši, vy se asi hojte do toho. Vy se hojte do táborovýho.
Máš blokování? Nemáš. Hrdinu zraní. Má nějakýho hrdinu? Nemá. Můžeš poškodit sídlo hradby? Nemůžeš. Protože to nemá hradby. Okej. Okay. Jeleme se tohle sem. Potom toužím dlouho a to je všechno. Necháme si nějaký peníze na potom. Ty kola jsou tak dlouhý, to je hrozný. A pak ještě delší. O to delší tohle z toho. Nebo ne? Jo. Tohle úplně nechápu, proč se tak děje. Proč je tam jenom jedna naše armáda? Já už to chápu, protože on zautočil na to zautočil na sídlo a jenom tenhle trpoš je tak blízko, že se jo, tady třeba ten kruh, takže tenhle blízko a ten ne. Já jsem je postavil tak, aby byli u sebe, když zautočí na jednoho nebo na druhého, ale ne na sídlo. Tak to je hezký. No my odmítneme útok. On už by se neměl vrátit na moře, že? Jasně, klidně, přístup. Nazdar Azraeli, co ty tady? Azraeli v 8 hodin. Co ty tady v 8 hodin? Neobětuju jednu celou armádu kvůli Dietershafenu, ač osada našich spojenců, tak raději nechám srovnat se zemí, protože naše porážka nikomu neprospěje. Kvík, ne Mutin, tam naverboval někoho? Ne, to je nějaký nový. Přesune. Tady je nějak přeagentováno, koukám, že pohraniční knížata vyjeli docela na jih. To je překvapení. To je pro mě překvapení. Zrovna jak dlouho budeme s tím chaosem ještě bojovat, jako kolik těch vln bude, škoda, že to není nějak jako... No, takže kofer padne, jasně. Jo, bohužel Twitch měl problém a nešel spustit stream, takže... jsme začali o něco později. Morový plán vykonán. Tato frakce Skavenů vykonala morový plán. Byl vyvolán speciální morový kněz, který dokáže v nepřátelském síle... fuj. Jasně. Jasně. To mě asi nezajímá. To je dobře. Náklady, gyrokoptéry, doba verbování, příkusy, růst, příjmy... Náklady pro všechny budovy. Máme to takhle. Tazdar LG. Guten Tag, guten Tag, guten Abend. Jak se daří? Dobře, dobře se daří. Takže, počkej, po pořadě. Co se děje tady? Tady se víceméně nic nejede. Neděje. To je dobře. To nám bude generovat asi docela slušný peníze, co? Abych možná ale chtěl tohle, abychom mohli verbovat. Ale to nám nepomůže, protože já se chci zbavit spíš těch dlouhovousejch a začít verbovat něco lepšího. Takže peníze, abychom mohli mít příjmy nějaký. Teď otázka, jestli s nima chci zajet zase na sever. Asi jo. Abychom měli dvě armády tady v té části, dvě armády tady v té části, abychom je mohli skřípat hezky do kleští tady v tom průsmyku. Když náhodou se něco bude dít. Rád bych sem teda zajel ještě s jednou nějakou další armádou, která by zde mohla jim vypomoct. Přijde mi, že pět by bylo ideální. No máme tady tuhle stu, ale tu...
bych ji nejradši poslal jako na průzkum, ale to to nám udělá strašný ty, strašnou paseku v jednotkách. To bude lepší tam poslat agenta samozřejmě nějakýho. Uvidíme, co se tady objeví. Zamrzlé přístaviště. Všechno dobili. Aspoň že tak, zase když prohrát, no jo, tak víš co. Nemůžeme furt vyhrávat. Tak čas od času taky prohrajeme. Ježíš, ten má tak málo zdraví, že už by to chtělo ho někam asi vylodit. Bychom ho mohli vylodit tady k elfům. Jo, my s nima nemáme smlouvu, aha. To nevadí. Tak, no a tady nás čeká asi bitva. Belegar povede armádu, to je prosím pěkně náš spojenec, se kterým jsme se konfederovali. On my way, true king. Very well, I will do as you ask. Tak. No, vzhledem tomu, že jsme dneska, že jsme teďka měli bitvu a já bych s tím rád trošku pohnul, tak tohle to není úplně bitva, která by byla která by byla nějak jako nutná bojovat a vidět na blízko, protože je poměrně jasná. Jeden regiment padl. Válečníci, no, co se dá dělat. No, výborně, výborně, to jsme všechno zničili, to je krásný. Hoďte to tam do táborového. A budeme třeba tam vypomáhat uprchlíkům z Dietershafenu a bránit jejich ústup před zbytky rozprášených sil chaosu. A tady postavíme tohle. Co by to bylo za hru, kdyby měl člověk pořád vyhrávat? Přesně. Když pořád vyhráváš, tak už nemůžeš mít ani ten požitek z té výhry. Protože jak oceníš výhru, když neprohráváš? Ne, počkej, vedle, sem jdeme. Tak. Stihneme to teďka? Stihneme. Cazador je přesně na tom. Můžeš ty zautočit? Ne, nemůžeš, protože on nemá... Dobrá. I blame you. Jaká tam je vůbec obrana? Chabá! Skejvení lůza! Jo, počkej. Já jsem zautočil, ale na ještě, že mě zastavil. Tohle si ale zabojujeme, se skejvanama jsme už dlouho nebojovali. Takže tohle si dáme. A to by mohlo jít. Zítra už je pololetní vyspěšení a v pátek je volno, takže si s tím skvěle. No to je krásný, ale vám to docela vyšlo, co teďka letos. Čtvrtek máte, budete mít jenom první hodinu nebo jak to je. Ne, okay. Co vím, že jsme mývali vždycky jenom tak jako 1-2 hodiny. A pátek volno, tak budete mít prodloužený víkend hezky. Tak se pochlup Azraeli teda, pochlup se, jaké budeš mít vysvěšení. Co nalezneš? Na vysvědčení, co budeš mít za známky. Zítra práce jen do 12, pak 3 hodiny dom, jajajaj. Zítra práce úplně normálně, stejně jako v pátek. Co to tady vůbec má za armádu? Dvakrát havěť bouřnou. Ok, tak nic. Podzemí. Ulala. Takové intimčo. Skejvení na nás budou ale útočit. Takže my se stáhneme. Asi na nás budou útočit. Kde jsme? Tady v rohu úplně. Dobrá. Bychom mohli víc z téhle strany a tady sestavit tu armádu. My máme hraničáře Broukovi. Oni mají nějaký menší dostřel nebo stejný? 160, ok. A oni mají předsunutý postavený, to je, nemají plížení? Oni mají plížení, ok. Ale nebudeme využívat teďka.
To, že nemáme úplně... Tyhle mají plížení, že jo? Já jo. Kam je dáme? Při naší obrané taktice to asi úplně nevyužijeme, tohle. Trolí torpéda, při kráso. Ani jsem si nevšiml, jestli má nějaký lidožrouty, teda. Trojřad tady. Ne, musí se přestěhovat s mumlou do DE. To by asi neklaplo, hele. Kazaran Horský. Halkenhaf držák. A Rorek Gunnison. Co hraničáři? To je runotepec, myslím, nepojď sem. Válečníku. Takže... Co tady máme dál? Máme tady horníky. Co je tohle? Jo, to jste vy, střelci, okej. Okay. Oni mají sekerky, oni mají strašně slabý dostřel, okej. Okay. Budeme mít takovej... A zdáme na stejnou úroveň. Dobrá, dobrá, to by šlo. Samé jedničky v sedmé třídě. Slušný, hele, slušný. Bade by, pokud ne, že zdravím, Mumla je v práci, takže... Jí to vyřídím. Určitě, pokud nezapomenu. Což určitě zapomenu, takže... ne. Někdo musí vydělávat, víš co. Oj, vidíš to. Někdo musí vydělávat, když já si tady... Druhej? Ne, proto. Když já si tady takhle hraju, jako... Jdou na nás? Nejdou na nás, jo? Skaveni? Ne, jo, oni držej. Maj dělo, okej. Okay. Hoši, ale já nebudu útočit. Ne, blbci! Přestaňte... Ne. Zpět? Vy jste horlivý. Ne. Mám nějaký gyrokoptéru, prosím, pěkně. Přesuňte se. Tenhle katapult a... Je to ohnivý dělo, ach tak. A je, už jdou. Už jdou, už to nevydrželi, už jdou. Gyrokopterů máme, okej. Okay. Jenže tohle už není chaos, oni už mají střelce. Kazuk! Dneska má ta hra nějakou sekavou. Tyhle ty jejich hlubinný hrozby jsou sice fajn, ale mě nic neudělají, protože... ty krysy většinou rychleji ztratějí morálku, než stihnou něco udělat. Zmizelo? No, tohle bude bolet. Přestaňte, palte na ně. Tak, Wow.
Ohnivý dělo vypadá zajímavě. Uhou. Sprška. To jsou práčata, ty nám nic neudělají. Pohněte těma trpasličíma nohama! Změňte cíl. Tři, dva, jedna, pál. Wow! Pauza. Pauza, protože zde máme krysy, které si myslí, že na nás mohou takhle beztrestně útočit. A Kvíku, s tebou si to vyřídí tady, víš, jak se jmenuješ, Vikram. To není dobrý, s tebou by si to měl vyřídit. A, no to je asi jedno. Počkej, kde je? Kazran, Vikram, Kozador. Jo, dítě, blbnu, to úplně jiná armáda. Ale na úplně jinýho šlechtice. Ach jo. To mi je jasný, že zapomeneš. Jinak ty si snad na sebe vyděláváš, ne? Jo. Jo, samozřejmě. Samozřejmě. Pojďme soustředit palbu na tenhle regiment. Vy pojďte soustředit, to jsou kopíci tady má. Ne, to jsou klanoví. No, jsou normální klanoví krysy, ok. Vy soustředíte palbu sem, vy soustředíte palbu sem, vy se vydejte sem, vy se vydejte jo, vy se nevydávejte nikam, protože oni nás tady noční běžci obcházejí. Ok. Ještě něco chci nastavit? Nevím. Tohle to chci nastavit na ně. Vás hezky vpřed na ně. Vás klidně sem. Tak. Akce. Si to klepe ta kamera. Užijte si trhaviny. Před!
Ranged firepower ready! Fire on the foe! Manners! Fire! Reload! Fire! Ready! Tal! Bring the axe! Aye, as you command! Gyro cocktail! Withdraw! Hit them! Kill Lurks! Kill them all! Asi si zapnu už tu hru, protože... Nějak nevím, kde mám všechny jednotky, jak je tady tma. Jedno mi zabili, šlechtice nebo hrdinu. To je daň za kochání. Nebo alespoň na tu elektřinu, co proješ, to stačí, ne? To jo. A ještě jídlo a... Vítězství. Co to bude, těsné vítězství? Protože jsem se kochal moc? Asi jo. Nebo pět hovo zase? Rozhodne, okej, okay. Tak teď bych teda jako typoval, že to bude, že to udělá jako, no od toho jsme přišli, no. Jako těsné, ale, okej. Okay. Objevil si v CSGO ten mod, ale ta komunita je v něm dost toxická, jo jo, to znám ten mod, no je to, nevím, nikdy jsem nehrál jako public, vždycky jsem říkal, že by bylo jako super, se to zahrát jako s více lidma, který člověk zná, ale možná třeba někdy do budoucna, to je jako taková fajn hra pro komunitní nějaký hraní, jo, jako s lidma takhle, to by bylo docela dobrý. Jídlo uloví mumla cestou z práce, ne? No je fakt, že kolem, jede kolem mekáče, takže to by mohla ulovit něco. Jídám stravenky a něco uloví. Co jste to tady? Už jsi chtěl konvertovat na úroveň svých kamarádů s horším prospěchem, ale pak jsi uvědomil, že za jedničky je lepší odměna a v budoucnu zaměstnání. Za snahu je vždycky větší odměna. Jo jo, ale musíš se fakt snažit, ale pak... Tu jsou lidi jako já, co mají fajn zaměstnání a skoro nic pro to neudělal, krom toho, že mám dobrý jazykový sluch a baví mě elektřina. No. Nevím, jaká je na základní škole odměna, zase je jednička, ale v zaměstnání se na to tolik nedívají, tím tě nechci o to demotivovat, ale rozhodně dělej vše, jak nejlíp umíš, v tvém případě bych uvažoval další aktivitě tímto směrem, aby si nezostával za svým potenciálem. I s jedničkami si, si můžeš rozumět s ostatními, třeba jim pomáhat také v lepším vzdělání. Ale mně je potřeba si tak nějak začít uvědomovat, jako jedničky jsou fajn samozřejmě, to každopádně, ale jsi v sedmý třídě teda, máš druhý pololetí, takže po prázdninách osmá třída a to už máš jenom osmá, devátá a v osmý už by ses měl začít jako lehce rozhodovat, co dál. Takže vybírat střední školu, případně už se začít jako rozmýšlet nad tím, co tě jako baví a co chceš dál. Co tě baví za předměty, Azraeli? Pověz nám, poděl se s námi, co tě baví. My jsme přišli mimo 397 trpaslíků, to je dobrý. Not for long.
GG. GG. Takhle šel čas trpaslíky. 14. kolo, 15. kolo. Tady by měl být ještě jako ultra rychlý, protože to je moc pomalý. Tohle to by tady možná ani třeba nemuselo být. Takhle jsme zabírali postupně území zelenokošců. Nikdy jsme se teda nedostali k tomu velkému plánu. To by teda jako upřímně překazili chaosáci, no. Že bychom... Já jsem měl jako tady takový plán, že by celá mapa byla modrá, no. Ale to jako nevyšlo. Chtěl jsem teda ještě zautočit na ty knížata pohraniční, předtím než tam vstoupila, když do toho vstoupil chaos, než byli tak hrubě přerušení. Postupně, a ani ty jižní země jsem nezabral celý, no prkinka. Chaos blbej. ...155 kol? OK. A je docela škoda, že sám to... Minimálně tenhle kontinent, ten starý svět jsme měli... ...možnost zabrat úplně v klidu. No nic, no, takže to je... To jsou trpaslíci. Byl docela rychlý jako na druhou stranu, 155. kolo. V podstatě se mi zdá, že Mortal Empires je rychlejší, teda ta krátká kampaň minimálně, než to okový ruch. A jako docela mě láká v tom pokračovat, protože to máme takhle zahraný a zabraný všechno a máme potenciál všechny dobít. Ale ta kampaň je lehce rozbitá, kola trvají strašně dlouho, není tam ta funkce toho těch obřadů, nebo co to je. Bohužel, no, nazdar Pavlikátore. Dějepis a matika tě nejvíc baví. No, jsou předměty, které koule má mít spát. Záleží, LG, já ještě budu pokračovat. Každopádně ale tohle je takhle jako pro tu část YouTube všechno. Byla to dlouhá kampaň, nevím, na kolik to ve výsledku vyjde dílů. Teďka vyšel naposledy 39. mám 40. připravený, ještě tam je 41. a tohle by teoreticky mohlo vydat tak jako za jeden díl. Uvidíme, jak to bude rozdělit. Jeden, dva díly možná, jeden díl hodinový, takový delší. A to... Je pro YouTube všechno, já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle sérii z trpaslíků, byla to dlouhá série zase, úspěšná série. Trpaslíci mají jednoduchý začátek a jsou silní, takže jako kdo začíná s Warhammerem, doporučuju zkusit trpaslíky. Nebude vás to tolik bolet, když se vám nebude dařit, nebo nebudete úplně něco dělat správně, tak jak to dělám já. A... I přesto, že úplně tu hru neumíte, taky vyhrajete evidentně. Ne. Ještě jednou moc díky a my se uvidíme zase někdy příště u nějaký další série, ať už z Warhammeru nebo u jiný hry. Díky a čau.